Přeji vám krásný večer, milí diváci. Tolkien napsal, že zítřek leží v neznámu, ale často přináší naději. A právě s takovou nadějí přicházejí naši dnešní hosté, kteří strach z neznáma překonali. Za malý okamžik vám představím prvního z nich. Začíná další Pošta pro tebe. Jsem zvyklá, že se na nás často obracejí synové nebo dcery a pokouší se splnit přání svých rodičů. Je to výraz lásky a zájmu a zároveň to dělají i pro sebe samotné. Přivítejte Luci. Dobrý den, Lucie. Vítám vás. Prosím. Tak my se Lucie zeptáme, protože vás doprovodil, nebo je tady vlastně přímo aktérem v dětském domově do kolika let? Dětského domova na tu vaši sestru. Víte, ne. Jak se jmenovala? Líto, ne, když jste se to dozvěděli? Bylo. No a v té rodině vám teda bylo jak? Protože jak jste říkal, že maminka vás trošku strašila, když jste zlobil, že by vás mohli vrátit, tak byli to spíš přísní rodiče nebo milující? Jak jste se tam cítil? Milane, kdy vás napadlo, že byste chtěl poznat svou biologickou rodinu? Bylo už to někdy v průběhu dětství nebo dospívání? A poznat biologické rodiče, protože zatím mluvíte o sourozencích. Co jste říkal na to, když přišly vaše děti s tím, že oslovili Poštu pro tebe, nebo věděl jste to dopředu, že nám budou psát? Tak pošťák Ondra pátral, pokud se nepletu, tak jsme uveřejnili výzvu, nebylo to jednoduché někoho najít a sama jsem zvědavá, jak to dopadlo, jestli pro vás někoho našel, tak se podíváme na reportáž. Ano? Taky. A vy jste při té reportáži tady zareagoval, když mluvili o té věře, že s tou nějaký kontakt mají, nebo že oni vědí. No, tak já půjdu zjistit od pošťáka Ondry, jestli tady vaše sestry jsou, jestli někdo dorazil. Moc vám držím palce, aby se to povedlo. Děkuji. Ondro, díky moc. Mám velkou radost, že jsme mohli vidět dvě sestry Milanovi. Do 8 let, tak byste brala ty rodiče jako vlastní, nebo že byste si už musela pamatovat, ne? A no. Co má babičku ráda, protože si ta nejlepší babička, no. Jakou se mohla mít. Děkuji ti za vše, co pro mě už od malička děláš. Mě se zeptala za mě, to znamená, že odstraníme stěnu. Prosím, dejte ji pryč. To je dobře, to je dobře.